máme tady už finálový přípravy. Čau Mišáku, dobré ránko, nebo my už tady máme skoro poledne, ale čau, v Čechách má ještě ráno. Čau. Hele, teď akorát momentálně jsem si tady letl na shakedown nějaký ty věci, co je potřeba na roubůk, aby jsme tam chytli. Aha, jo. A ty lepítka tam máš vlastně teda proč? Hele, to mám, pod to mám, si lepíš ten papírový roubůk, jo? No, mám si to být všechno důkladně udělaný, nechci ani, aby tam nebyly žádný žmolky, protože když tam je to namotáš, tak se ti ten roubůk blbě namotává, už se ti neodvíjí, tak jak by si potřeboval. Jasný. No, takže jsem teď děkuju ve finále. Ale když už koukáme na ty přístroje tady, co to tady všechno tady máš? Takže tady to je na ten rollbook, co je to nad ním? Hele, tohle co je speedocap, tady tohle co ti měří. Dá se říct, můžeš tam přemášnout co chceš, rychlost, stupně, kilometry ujetý, jo, a další věcí. Já tady většinou mám nastavený kilometry, aby mi to sedělo tady s rollbookem. A tady potom mám nastavený stupně, ale to si myslím, že bude hezký udělat potom třeba, nebo říct divákům, klukům, všem fanouškům, až tam bude ten rollbook, co tak všechno znamená. Jasně. Teď momentálně, hele, teď jsem ve finální verzi a teď nás akorát čeká to, ještě že čistý. Teď nás čeká to, že jenom čekáme na rollbook, na shakedown, rovná se trénink, jo, kde tak každý může tady nás absolvovat, takže... Kde ten trénink je? Tam jak daleko jedem? Asi 50 km směrem jako od města a je tam nějaká trať udělaná, asi musím nějaký 7-10 km okruh, víš, dokola. A co přijímky? Jo, ty jsou zítra. Zítra, jo, budou. Takže dneska jenom shakedown, pak kouknout na motorku, co se povedlo, co se nepovedlo. No, kluci tam jedou s námi, na shakedown všichni, takže tam budeme mít i jakoby techniku, že budeme moct poladit páčky nahoru, dolů, co budeme chtít, jo. No a teď říkám, jedině shakedown a po shakedownu. Ale a motorka, když už jsme u ní ladit, je nová, ne? Jo, letos máme zase úplně fundlovky, motorky, takže já ji musím ještě zajet. Jo, protože tam má na to opravdu skoro 0-0 nic. Ale je to stejný model, co směl oni? Akorát prostě novej. Tak. Takže dá se říct, že by si jako měl technicky jí zvládat bez problémů. No. Jo, že není tam nic zásadního jako v tomto letošním modelu. Právě díky tomu je ten shakedown na vyzkoušení. Pochopitelně technika taky plavala, víš co, měsíc a půl na lodi. Jo, takže jestli všechno funguje tak, jak má. Včera jsme předělávali celý den a jak jsme to dělali, tak prostě to děláme vždycky ten jeden den, se to dělá úplně celý. Přechází se to, ale nikdy nevíš, co máš se tam bude hlavně. Máš tady na té motorce něco jako... Nějaký, jak bych to řekl, jak si vždycky každý vozí nějakého talismana nebo něco, vozíš něco takového? Ale mám tady takovou jakoby, chytávku, mám ji takovou, aby, respektive, nikdo neviděl, tak tady mám takový svoje jakoby logo, víš, MM, jako, tak to mám takhle jako schovaný, to je takový jakoby talismánek. Můj, ale jinak nic jako velkýho nevezu. Jo. Jediný, žádný co, plišáček, jo, nic takového. Tak to můžu ukázat, vezu tady. Svoji rodinku takhle na helmě, takže to je takový ten super, můj motor a talismán. Parádní karikaturka. No. Ale počkej, ukáž ještě jednou, dej vedle sebe, jestli to vede toho ksichtu, jestli se ti povedla. Hele, povedla, seš to ty. Tak jo, hele, tak ať se daří, čus. Já počíkám. Jo. Si řekneme víc, ne, potom. Jo.